Čau lidi, zdravím vás, potkám vás, vítám u nového videa z Fortniteu a v dnešním videu se podíváme na nový live event, co má být v 6 hodin. Když se podívám, tak máme 17.50, je za 10 minut, tady má být live event, měl být už někdy předtím, to já ale nevím, já jsem byl nemocnej a můžete ještě slyšet, že teď jsem trochu nemocnej. A tak proto nevycházeli tak dlouho videa, takže se omlouvám. Teď zase budu vycházet normálně. A jdeme už se připojit teda asi do hry. Jsem se na to díval a už tam z toho jde pára. Takže jsem na to fakt hodně zvědavej. Takže jdem se asi připojit už teď do hry, nebo počkáme. Nebo tak počkáme do těch 55. Tak, už teda landíme. A kde to máme? Počkej, to nejde. Jo, už to vidím. Tam dole to je. Tak už jdeme čekat. Mělo by být tak 55 a doufám, že mě tam nikdo nezabije teďka, než tam dopadnu. Ale to snad ne. Je vidět ta láva. A ještě z toho jde aj pára. Myslím, jo, jde z toho aj pára, už to vidím. Teď to je vidět nádherně. Já už se na to strašně těším. A teďka mi editor říkal, že by to mělo být až v 8, tak já nevím. A mě někdo říkal v 6, někdo v 8, tak já nevím, počkáme tady do těch 6, jestli se něco bude dít. No a když tak to, kámo, doufám, že nikdo nelení. A když tak se vám ozvu, 8, hele, tady je borec. Borče, v klidu. Jdeme, kámoši. Já si tady pro jistotu vezmu shotgunu. Ale jinak budeme kámoši, že jo. Proč se chce stěžit? Hej, v klidu, jo? Dobře, tak to nepůjde v klidu. No jo, už utíkej, utíkej. No, tak smůla. Neměl jsi do mě útočit. Já bych ho nechal. Protože za chvíli to tam bude, ale týpci už tam čekají. Hej, tak možná to bude v 6. No uvidíme. Počkáme si. Oh, lidi. Máme 6 hodin a už se něco děje. Už se něco děje. Ty krásu, úplně mě to odhodilo. A stalo se vůbec něco. To ne, takže to asi fakt bude 8. Ono se to tady mně přijde jenom trochu rozšířilo. Jo, to je to jako kdyby byla další fáze tohodle. Ale tak to je mega hustý lidi. Víte, kolik tady cápku na to čeká. No. Já už jsem natěšenej. Protože by tady měla být taková obrovská lávová ruka. Drží nějakou pandořinu skřínku. A jsem teda už jako na to natěšenej. Dobře, no, tak nevadí. Stala se nějaká fáze, takže v 8 se tady znova setkáme teda. OK, let's go. Tak, už jsem zase zpátky, je 19.55 a já zase nevím, kde to máme. Jo, tam dole. Ty kraso, už slyším otřesy. Něco se tam stalo, jo, ona byla totiž ještě jedna fáze. 19.00, ale já jsem to prošel, takže jako kdyby ta fáze se mi spustila teďka. A už se to blíží, já už jsem na to natěšenej. Tak doufám, že mě tady žádní cápci nezabijou. Ty krás, už se kouří a jsou prostředka. Už se to blíží. Já už se nemůžu dočkat. Hodně cápků sem padá. Jo, tam už se všichni dívají. Ale počkej, já se jdu odstranit ten strom, ať mi nestíní ve výhledu. Dívejte, kolik je tam cápků vzadu. Oni to jsou všichni. Já jsem jediný tady. Jsem mohl jít za něma, ale už to nebudu měnit. Počkám už tady, tady je to dobrý. Mám tady krásný výhled na to. A jsem to fakt hodně natěšený. Zabij mě! Krásně to zvraždil. Hej, doufám, že nepůjde sem. Já nechci umřít, já to chci vidět. Ty krásu lidi! Tam koukám, že to taky ubylo, že se tam nějací cápci pobili. Dole se válí korunka. Zbývá jenom tak minuta. Jo, minuta, jestli se dívám na budík a zbývám minuta. 1 minute later. Už se něco děje. 20.00 a už se něco děje. Ty kráso. Oh! Ty kráso lidi.
Tak to je mega hustý. Ty krásu. Počkat, co teďka tady bude furt? Počkat, to má nějaký hápka. Nechápu, jak to funguje vůbec. Nejde na to třeba vylít na tu ruku, to mě zajímá. Ty krásu, já jsem z toho tak ohromený, já ani nemluvím, protože mi to strašně líbí. Ale počkej, kdo tam jde vylít možná. On nejde, přes tohle nevylezu. Třebu hák. Nebo shockwavy. Ale zkusím střílet do tohohle. Jo! Ubírám tomu. Teď jsem tomu ubíral, musí se střílet do tohohle. Či co je, tady někdo umřel. A tady někdo umřel, no tak dobrý, já si vezmu jeho věci. Velice rád. Kurňa, se nepřitáh nahoru. Já to tady budu ničit, furt. No do čeho jsem teda? Jo, ubírám tomu. Jo, aj do těch řetězů. Jo, do čeho to ubírám. Ale já si zkusím dát ještě jednu hru teda. A teď je ta ruka z toho autobusu krásně, ale skřínka tam prostě jako pořád. Hele, zkusím dopadnout na to. Že to asi prostě společně máme zničit, nebo nevím. Tak, už jsem teda zpátky v lobby, už mě tam zabili, ale teda teď mi říkal stříhač, že ta truhla má strašně moc hápek a pak z toho asi vydám pro vás samostatný video, kde už to prostě bude mít málo a kde to prostě zničíme, ať zjistíme, co tam je. A já bych to teďka pro dnešek ukončil. Podívali jsme se na ten event, tak já teda doufám, že se vám to dnes to videjko líbilo. Pokud ano, tak nezapomeňte dát like. Pokud nemáte, tak dejte ještě odběr a jak se mějte. Čau.